Zhruba před měsícem vyšel tady v Japonsku nový film Makoto Shinkaie jménem Tenki no Ko. Makoto Shinkaie, pokud ho neznáte jménem, je to autor a režisér Kimi no Nawa, Your Name, o Zahrady slov, anebo třeba 5 cm za vteřinu a spousty dalších filmů, díky kterým se teďka už proslavil nejenom v Japonsku, ale po celém světě. Kimi no Nawa bylo sice hlavně díky Japonsku, ale pořád to bylo světově nejúspěšnější, nejvýdělečnější anime v historii. A tak za tím filmem byl neskutečný hype. I prostě na Shinjuku byly všude možné reklamy. A já, jakožto fanoušek Kimi no Nawa, pokud víte, tak jsem dělal i titulky ke Kimi no Nawa, u kterých jsem si s tím hodně vyhrál, tak jsem se na ten film těšil a řekl jsem si, že bych mohl využít té situace, že jsem teďka v Japonsku a jít se na něj podívat, protože nemají zas tak složitou japonštinu, abych to nemohl pochopit. Ale pokud jste viděli moje video z Komiketu, tak by vám možná mohlo dojít, že proč natáčím tuhle tu jednoduchou recenzi až 2 týdny potom. No hlavně proto, že jsem ten film viděl v kině, protože podobně jako všechny ostatní Shinkaiové filmy, řekněme si to na rovinu, vypadá to naprosto úžasně. Ta hudba je zároveň, i hudba je skvělá. Zase dělá to nejspíš pořád ten samý tým, který pro Shinkaie dělá, ten Shinkaie si umí udržovat ty vztahy, takže ten film je naprosto úžasný po vizuální stránce. Zrovna tak hudba, zase se vrátili Dead Wimps, který dělal pro Kimi no Nawa, a zase se jim to podle mě hrozně povedlo. Udělali několik písniček, který budu nejspíš teďka slyšet úplně všude a taky budu rád poslouchat. Nicméně právě proto, že se mi ty písničky tolik líbily, že se mi ten film líbil po vizuální stránce, tak jsem měl strach, že by to mohlo ovlivnit moje vnímání toho příběhu, to jak si ho pamatuju, a tak jsem si řekl, že si to nechám pár dní uležet. No, teďka, když už jsem si to vzpomněl, tak pořád mám v paměti ten film jakožto dobrý film. Pokud by vás zajímala v jednoduchosti premisa, je to vlastně o mladém páru, klučina, který uteče z domácí vesnice do Shinjuku, protože Makoto Shinkaie z nějakého důvodu miluje Shinjuku, zasazuje tam úplně všechny svoje filmy, tak uteče na Shinjuku, snaží se tam nějak přežít, potká se s holčinou, která je schopná vlastně zařídit, aby kdykoliv vyšlo slunce, aby se prostě roztáhly mraky a bylo krásně. A rozhodnou se to společně využít pro to, aby si udělali biznis, že prostě budou zařizovat pro různý akce a tak dále, že jim tam udělají krásně. No a ten film tak nějak pokračuje, až se nakonec samozřejmě to nějak všechno zvrtne a musí se to nějak vyřešit. Je to film, který je ve své podstatě taková pohádka pro teenagery, což vím, že spousta teenagerů nemá ráda, když se o jejich filmech říká, že to jsou pohádky, ale na pohádkách není nic špatného. Jo, je to, existují pohádky pro dospělí, existují pohádky pro děti. Občas lidi mají rádi, když je ten příběh jednoduchý a jako člověk hnedka ví, že to nějak dobře dopadne. Nicméně právě proto si myslím, že se bude hlavně líbit lidem, kteří jsou ve věkovém rozmezí tak od 14 do 22 let. Osobně jsem měl pocit, že jsem podobný příběh viděl už několikrát, vyloženě mě to nenadchlo, akorát vyloženě tím zpracováním, tím jak to bylo krásný, tak to pořád považuji za dobrý film. Na druhou stranu byl jsem tam s lidma, kteří byli mladší, byl jsem tam s lidma ze školy a tím se ten film líbil výrazně víc než mě. Ty z něj byly mnohem uchvácenější, ale obšitně jsme se shodli, že to asi nebylo lepší než Kimi no Nawa. Což o tom, z toho filmu je občas cítit kritika, která byla vznesená vůči Kimi no Nawa, jako například to, že spoustě lidí vadilo na Kimi no Nawa, že ta nepřirozená část tam vyloženě není vysvětlená, člověk si to musí doodvodit z kontextu, případně ten film vidět několikrát, aby si to všechno spojil. Zatímco tady vám to v Tenki no Ko řeknou na rovinu, abyste se prostě jako neřešili prostě proč se to děje a tak dále. Ale zároveň třeba jedna z kritik vůči Kimi no Nawa byla ta, že člověk nevidí moc scén s těma postavama zároveň, že prostě neví, nevyvine se k ním takový vztah jenom proto, že je vidí rozděleně, což osobně mi to nevadilo. Znám se s lidma, kteří se byli schopní domluvit, spřátelit se, zamilovat se jenom přes textování, přes skypování, takže si dokážu představit, že si tohle to dokáže stát. Ale v Tenki no Ko je jednoduše víc scén s jednotlivými postavama, kde si jen tak blbnou a tak dále. Jenže podle mě je to až trošičku na škodu, protože ten film má strašně pomalej spát. Jo, člověk prostě ze začátku je to fajn a pak to asi hodinu jede v naprostý lince a časem se to konečně zvrtne. A když se to zvrtne, tak je to fajn, nicméně ten konec zase je tam cítit to, že Shinkaie
občas se snaží nutit ty věci, které fungovaly v Kimi no Nawa, ale v tomhletom příběhu úplně tak nefungují. Jako například, když budu hodně vágní, tak pokud jste viděli Kimi no Nawa, tak víte, že tam jsou takový dvě velký emocionální vyvrcholení na konci, že dojde k jednomu a pak ještě se to je takový epilog, kde se to dovypoví a ještě to má jedno na konci. Což v Kimi no Nawa to fungovalo, protože tam pořád byly věci, které se byly potřeba vyřešit, které prostě byly fajn, že se nakonec ukázaly. Jenže v Tenki no Ko se během toho prvního emocionální vyvrcholení všechno vyřeší, všechno je fajn a kdyby ten film skončil už nějak jako lehce, tak by to bylo dobrý. Nicméně, protože Shinkai tam už nemá nic dál, co by se dalo řešit, tak on si najednou prostě vymyslí něco, aby se to teďka vyřešilo a během 3 minut to vyřeší. A zase to má velký emocionální vyvrcholení, který už prostě na mě nemělo zdaleka takový efekt jako to první. Bylo to, fakt jsem měl pocit, že akorát to tam dal jenom proto, že tohle bylo v Kimi no Nawa, lidem se to líbilo a tak to tam dám znova. Ne právě proto, že jsem tam hodně cítil tu kritiku, ale protože ten film se prostě snaží napodobit určitý věci, které jsou v Kimi no Nawa, ale snaží se je zasadit do příběhu, který k tomu úplně nesedí, nebo ten spát není tak dobrý, jak už jsem říkal, tak prostě ten film, kdybych tomu měl dát číselný hodnocení, což většinou nedělám, ale lidi to mají rádi, tak bych tomu dal asi 7 z 10. Je to fajn film, který je dobrý na jedno zhlédnutí, ale kdybych se měl na něj jít podívat znova, tak bych nejspíš tam šel jenom kvůli tomu, abych se znova podíval na tu technickou stránku filmu, spíš než na tu příběhovou, což protože pro mě Shinkaiovy filmy fungují nejlíp ve chvíli, kdy on je schopný zachytit nějakou emoci. U 5 cm za vteřinu to bylo třeba to, když se dva lidi, jenom který se měli rádi, který se milovali, tak tím, že časem se museli vydat každý jinou cestou, tak jenom to rozdělení pro ně znamenalo konec vztahu, který tak nějak vyšuměl a zůstalo potom jenom taková vzpomínka. Nebo třeba u Kimi no Nawa, který podle mě dobře zachytilo to, jaký je vztah lidí na venkově vůči metropoli, jako je Tokio, a metropoli, jako je Shinjuku samo sobě. Ale v tomhletom filmu jsem jednoduše nic takovýho nenašel. A ani nemám jako vyloženě touhu se na něj podívat znova, že by mi něco uniklo, protože prostě ten film sám o sobě je podle mě dobrý, ale na mě neměl takový zásadní efekt. Protože kdybych to měl říct jednoduše, kdyby ten film nebyl od Makota Shinkaie, kdyby tam nebylo to zpracování, kdybych nevěděl, že to je od lidí, kteří tvořili něco, co jsem měl fakt rád, něco věci, které se mi fakt líbily, tak bych osobně nejspíš asi na ten film tak za 3 týdny zapomněl, protože prostě je to fajn pohádka, ale bohužel není to pro mě tak velký hit, jako to bylo u Kimi no Nawa.